Ahoj, já jsem Maki a vítáme dneska zase u Robloxu s Vendou. Just. A máme tady Tower Defense. Všimli jste si možná, že tady není webka. Nechtěl se mi to dávat na webku. Byla jsem líná. No a já jinak mám nové vlasy, jinak vypadají furt svým způsobem stejně, furt je to nárej do růžový, ale jsou dlouhé. Jo. Takže můžete napsat do komentáře, jak se vám líbějí. Ok, máme tady Tower Defense, tohle to jsme teďka hráli u Vendy, takže tam nejdem. Dobře. Tohle je to moc krátký, to jsme vlastně už spolu hráli. Koukám na to, tady se mi to moc nechce. Co bychom mohli dát? Když možná něco dozadu bych dala. No, nevím. Tak Portland, pojď. Dobře, doufejme, že se k nám někdo napojí. Jo, jsme ve třech. Dobrý, jeden, ještě jeden by tam mohl přijít. Doufám, prosím, že to nevím. Prosím. Prej ne, prej utek. Jeden k nám. Jeden. 180. Šup. Ne, ta 107. Nebo 180 by byla taky dobrá. No, aspoň někdo. Počkej, tady už někdo je? Jo. Ale kdo? Vůbec nevím. Nevidím ho. Ok, necháme se překvapit. To je fakt divný, jako. Necháme se překvapit, jestli tam vůbec někdo bude. A... U Vendy, co jsme to hráli, tak jsme skončili na 1.30, ale máme novou věž. Venda si už taky pořídil. Ano. Už zase nevím, jak se jmenuje. Elektrošokr. Ano, přesně to. A musím říct, že se mi... Hele, zase Nikozivko, ten s náma už hrál. Jo, a nějaký Eky. Ale Eky ale tu... tady se dá taky už jít dolů, hustý. Molten, den Molten, tady Molten. Okay. A Eky, jo, to je tamhle ten. Tak jsem myslela, že ten tam není, protože nebyl přímo u nás v tom výtahu. No nic, nevím, odkud jdou. Já taky ne. Předpokládám, ale že odsuď. Jo? Prej ne, tak jdou asi z druhé strany. Jo, jdou z druhé strany. Jo. Ježiši. No, já si dám toho šokra. Kam si dám šokra? Šokra si dám sem. Já už ho mám tady. Tak já ho mám tady vzadu. Sice moc vydělávat teďka nebudu, ale aspoň ho tam budu mít. Jo, a aspoň něco. Jo, to je, myslím si, že je důležité. Jo, ale jenom jsem dal skip. Já taky. Zajímavé baráky. No. A normálně mohla... přidali už sem, že už můžete chodit i takhle dolů, což je jo. Hustý. A mohla bys maky podotknout, že můžou být jenom dva. Jo, tyhle ty můžou být jenom dva, ale jsou hustý. Jako, mně se strašně líbí. Potom, prostě elektrošoky, no, chápeme se. Jak oni potom jsou vylepšený, tak jsou fakt dobrý. Fakt dobrý. Mají fakt dobrý damage. Jak tam tancuje? Proč ne? Si teďka to nedám, protože má damage jenom jedna. Pak už má třeba 20. Ne, tak to možná. Ještě. Škoda. Sakra. No ale on projde. No, nevadí. A ježišmara má jedno hápko. To nevadí. Já zase si sem dám pak medika, aby nám zase dával hápka, zase kdyby nám nějaký ubrali jako teďka. Jo. Jo. Teďka sice nechám, proč oni si tam dali ty farmy. Chámu, že ten Nikozivko to dělal i předtím. A ten druhý jako co? Já nevím. Dá se nějakou věž? Nějakou celá taky farmy. Oba dva. Bože. Hrozně zdlouhavý. Co to tak... je? Aspoň skip. Jo, dala jsem skip. No, asi chvilku počkáme, než se trošku rozjede. A jo, tady má ty farmy. Necháme to chvilku rozjet, než se nám kluci rozkoukají. No, co si lidi budem? Támhle už máme jedno kuchaře, dal ten Eky. Ale furt nic. Vende se sem dal už dalšího i soldiera, ale prostě ty kluci nehrajou, jenom farmějí. Jako, taky si říkám, kazí nám to. Co jako se sakra děje, proč to jako dávajeme ty farmy, ale no teďko jdou ty heavyové, no ty slow, ty jsou jako pomalý a mají víc hápek, ale no bude to být na prd. Jestli teda ty šokrové nám jako v tom nepomůžou, tak jsme v hajzlu, jako oni to projdou, ale jako ne, neumřem na to, jo, ale... Jako nevadí to, ale je to takový na prd, že sakra, farmit můžete pak... Aspoň nějakou věž by se mohly dát. Je ono, je blbý, že fakt nedostáváte skoro žádný prachy. Právě, je to hrozně pomalý. Je to strašně zdlouhavý, když si můžete všimnout, tak už máme sedmou bojivku. A furt nic nemáme. No, bohužel. Aspoň skip. Jo, aspoň něco, ale i tak. Já přemýšlím furt nad tím teďko, že bych možná hodil ten upgradeíček na toho elektrošokra, abych tam měl tu věžičku už. Já už ji mám.
Jo. Ale mám 400 a chtěla bych si klidně něco koupit, jako abych ti pomohla. Ale nemám peníze. No, jako je sranda v tom, že stejně o to k tobě dojde, nebo takhle, ty to máš věžičku, ale... A bacha. Skoro to k tobě dojde. Dala tam roket. Roketa? Jo. Tak jo, já mám taky věž už. Ok. Jo, a vidím, jak tam on tam má ty zvednutý ruce. Jo, jo, jo. No jo. Vlastně, Vinda to ještě neviděl. Jo. Já jsem tam strašně říkala, že tam jsou vidět ruce, jak má daný nahoru. A já dám něco sem dozadu, houby vidím. Tak to dáme sem. Spolně něco, že jo. Ty pomalý tam úplně, oni mají hrozně hápek. Za to neprojde. Hele, to nevadí, já tam pak dám toho medika, ne hospitla, co jsem řekla minule. Hospitl? A snad to už půjde, no. Si budem prostě chvilku ještě čekat kvůli těm penězům, lidi. Bohužel, no. Bohužel, ale už to začíná pomaličku rozjíždět. Malililinko, ale furt to není ono. Já dám sem takhle hezky za tu stavbu, nebo nějaký ten domek, nebo co to je. Dobře. Tak tam dám toho elektrošoka, ale opět zase nejsem, nemám žádný peníze, jsem Schwartz. Maki je Schwartz. Maki je Schwartz. Bída, co? Ale už mám 11. waveku. O, super. Jinak lidi určitě napište do komentářů, jestli tohle toho elektrošoka máte a jak se vám s ním hraje. A taky samozřejmě napište do komentářů, jak se vám líbí moje šaty. Jeho sukně. Jo. Jak se vám líbí moje šatičky? Ale mně se líbí ten jednorožec. A čepec? Ne, ten jednorožec je lepší. Cože? No co, o, já už mám 1200. O. Krása. Ale už to moc zase nechodí dozadu. Tak protože to zabijeme vepředu, no. To je pana prdžo. Proč? Máte bránit všude a nejenom vepředu. Tak... No, co mi na to řekneš? Mám vepředu, mám hodně, tak to je dobře, že tam všichni chodí jenom vepředu, protože mi to nejvíce dělává. No, dobrá. To je to nejlepší, co může být. Hele. No, stejně si myslím, že pak prohrajeme opět na těch tankách. Hele, uvidíme, no, ale asi jo. I když možná nemuseli bychom, když máme oba dva ty elektrošoky. No, asi uvidíme. Maki, už mám miniganu. Já taky. Právě tady. A stejnek nestřílí, protože mi to hned zabíjí. Jako, všechno se zabíjí úplně na začátku. Vždycky jsme si zrovna říkali s Maky, že to je úplně totálně úplně na prd. Jo, že se to k nám nedostane. Ani nemáme ty peníze z toho. Jo, vidíte to teďko sami? Prostě jak to všechno automaticky umírá na začátku, takže nemáme nic. Úplně minimálně nám chodí peníze, je to úplně takový deprimující. Jo. Už jenom kvůli tomu, že to je taky hrozně jako... Tak ví to, si můžu odejít a nemusím ani hrát. Jo, a jako v podstatě jo, no. No v podstatě, pak se to dostane trošičku do problému, až to bude 20. waveka a wave. No a teď už mám 20. waveku. No. Prej, 20. waveka a wave. Sakra, ona už je 20. waveka. Mně došlo, no, pardon. Pohodě, já si tady obrňuji teda ten prostředek. Když předekne. Jo, a jinak, Mani, po ten most nemůžeš nic dávat. Koukám, teď jsem na taky chtěl dát miniganu. A taky, a prý nic. Já jsem si dal radši miniganu dopředu, aby se neřeklo. Že chceš prostě prachy. A čuž na to, jak jenom vystřelujou? Oni ani nevystrčí ten nos? No právě. Bože. A pak jak máte něco hrát, lidi? Jo. Tady skip, Maki. Ano, prosím. Ať to aspoň něco. Ano. Já si tady hezky vylepšu úplně postupně, krásně všechno. Dobře. Že pak se jim to pokazí a no, oni projdou. Jak střílej? Možná ne. Jak, fakt jako... Prosím, ať už jim projdou. Ne, že bych byla zlá, ale jo, jsem zlá. Projde, tím to projde prostě. Šup, nějaký velký ať tam prochází. Jo. Další minigana. Jako, je pravda, že oni to mají prostě z těch farem teďko, no. No jasný, tak si vím, že už mají všechny na max. No, teda aspoň ten Eki. A ten, no, jo. Počkej, ale ten Eki nemá tady žádný jednotky? No vidíš. Ten má jenom dva roketýry, to je všechno? Ne, ještě tamhle vzadu. No ještě je naby. Zajímavý, co? To teda.
Velkým čumem jako. Jo. Ale dobrý, když by to konečně mohlo něco vydělat, hele. No, by tam už mohl něco přidat. Teď už to vypadá, no tak ne, no. Jupi. Tak se prej nikam nedostanem. Mhm. Krása. Zase budeme krásně jenom čekat. Jo. To máme. A to je všechno. Jo. Ale v pohodě, v klidu my nikam nespěcháme přece. 24. vejvka, furt nic. Ne, proč? Budu. Dobře. Já si myslím, že ono pak jako z ničeho nic to projde a pak my něco nemáme vzadu. Víš, jo, já si taky myslím, že to tak bude. Něco takového si myslím, že to bude. Purčo. Což se většinou stane, že jo? Nám se to stalo už hodněkrát. Jo. Přesně tak. A já pak řeknu, ha, já jsem vás varovala. Tak ne. A ty jediná vzadu s těma jednotkama. A projdou mi to i tak. Jo. Stává se. Místo toho tady hezky sedíš a popíš kávičku. No jasný, tak co jiného bych měla dělat, že jo? To je pravda. Se budu namáhat. Mně se tady nelíbí, já tohle toho prodám. Sice jo, prodělám, ale vůbec mi to vědět nebude. A pracnu to třeba sem. Aby měl větší rozsah. Ha, to je mnohem lepší. Jo. No jasný. Tohle ten má taky dobrý rozsah, ale jako je na dobrém místě, tam ten byl jako zastrčený a spíš to všechno to pole šlo jakoby mimo tu, kudy oni chodějí. Tak jsem ho přemístila. Chápu. Lidi už mi to nebaví. To je úplně naprd. Hrozně zdlouhavá hra. Jo, říkali jsme hned na začátku, sakra, to je nějaký zdlouhavý. A ještě k tomu nudný, kvůli tomu, že se to k vám ani nedostane. Jo. Jo. Hrozný je to dneska. Nevím, ta minulá hra byla lepší. Myslím, aký, to, co jsme točili ke mně. Jo. A vidíte, už má damage 22, což je úplně super. Já ani neupgradeu, protože to nemá smysl zatím. Tak já jsem to teďka přemysťovala. Jo, takhle. Ha, bacha, ten Eki jsem dal minigunra a už ho má na level 5. Aspoň má co? Roketa na level 5 a 4. Aspoň něco. Jo, no. A bacha, už jsme na vejvce 30. Aha. Takže počkej, teď budou ty tankové, který jo. Vlastně my nedáme. Jo. Který jsme minule nedali. Jo. A já tady nemám ani jednoho medika ještě. Jo. Teď přijde, budou tankové. Uvidíme. Už mám medika. Ale teda ještě ne naplný, ale už ještě poslední mi chybí. A nebo je možný, že tam tankové nebudou, protože máme... Jinou dali, mapu. My jsme dali jinou tu obtížnost, jo? Jo, pravda. To možná proto to bude i lehčí. To je pravda, no. A tak, jsou tady nějaký bossové taky, takže... Něco málo. Medika mám naplno. Já mám teďko damage 40, hele. Hustý. Na tom šokrovi. Jo, jo, jo. A už je... Tak, dobrý damage. Já už ho mám na full. Ano. Teď to jsem měla minule. Jo. Aha. Já teďka teda sice nemám prachy, protože jsem vylepšovala toho medika, ale taky se to dám už teďka na max. A budu jako ty. Dobře. Ale speedy bossy taky dají ani ne do té zatáčky. No tak on je taky tam dává ten šokr trochu, to viď? No jasný, už mám taky na full. Teda jednoho, toho druhého ještě ne. Teď koukám, kolik jim to dává těch peněz z těch farem. No strašně moc. Ale kdyby aspoň tady něco fakt měli, ale oni nic. Neříkám toho... Sakra, jak se ne... Niko, ale ten druhý týpek. Eki. Sakra, kdo se jmenuje na to Eki. To teda nevím. Já taky ne. To je jak pan Eko ze Ztracených. Tady už tam není. Jo. No tak prostě budeme čekat, než to skončí. Jako jo, no. A jinak pro info, už mám upgradenutý oba dva na max. Jo, koukala jsem. Už dělám jenom minigany. Už jsem koukala, neboj, neboj.
Já ani zase nevím, kolik to má vejvek, 35 možná? Typu, možná taky. Pokud to má 35 vejvek, tak to bude dobrý, protože bychom to mohli dát, mohli bychom dostat jako, že máme vítězství. Jo, to asi jo. Aspoň budeš mít zase další, že jo? Jo. To by mohlo být dobré. Rychlá upgrade, dobrý. Někdo se nám odpojil. Niko. Niko, proč odpojil Niko? Nevím, ale je dobrý, že... Tady zůstaly ty... Jo. Nebejvával to v tom stylu, že většinou ty... ty věže jako by zmizely? Nevím, možná na začátku to dělali. Myslím. Právě myslím, že to bejvávalo. Bych kecala, kdybych ti řekla jako, že jo. Jako, že si to myslím, ale fakt nevím. Chápu. Ani fakt už vylepšovat nemusím, mám 30 tisíc. Aha. Já vylepšovat nemusím, protože stejně mi tam nedojdou. Nedojdou, no. Tady je už Mystic, Mr. Boss a furt tak nic. Ani nedojdou tu jednu zatáčku. A tak můžeme být rádi. Jo, to jo. No a nebo to má 40 vejvek, tato. Uvidíme na 40, no. Nevím, přijde mi to, že víc sympatické než 45. To mi přijde už až moc. Než 35, ne? 45. Takhle. Že 40 by bylo asi takové příznivé, už mám 52. A ty už nemůžeš dávat žádný? No můžu. Tak já ani nevylepšuju. Tak to dávej dozadu. A k čemu? Kdyby to náhodou chtělo projít. Mám, tak to tam pak dám. Ty peníze mám, ale nemusím. On fakt ani neprojde ani do té zatáčky. No, právě proto to tam ani nedávám. Mě z těch všech věží, tak mi střílí jenom jeden. No, mám 70 tisíc. No, já mám teďko všechno upgradeovaný na max a... Já teďko už jako fakt jen budu taky už jen vyčkávat a vydělávat penízky. Ale když si vezmeš, tak z jedné té wavky, tak máš jenom 1330 dolarů. Což je málo. To teda. Zvláštní. Jo no. Ale na to, že mi jako střílí jenom jedna věž, tak dobrý. Jenom jedna věž. Doufám, že až to budem hrát příště zase, tak to bude něco lepšího. Oh, hustý, čučte na to. Co je za ďáblej? Molten Titan. Hustý. No, ty pomalu taky nedojdou do té zatáčky. Dva no. Už jenom. Jo, no. Doufám, že až to budeme točit příště, nebo až to vůbec budeme hrát příště, tak snad budeme mít lepší. Hele, boss. Jo. Že to bude lepší. Tak, Maki, můžeš dát všechny věci někam. A myslíš, prosím tě, to tam ani nedojde. Teď jsou Molten Titánové na začátek. Ten velký Molten Boss. Kolik má? 55 tisíc, ježišmada, to dojde tak maximálně do druhé zatáčky. No, to je pravda. A možná i ten šokr si něco udělá. Hele, už ten taky můj šokr taky něco už střílí. Už mám 104 tisíc. No tak jo, možná to dojde do té třetí zatáčky. Možná, ale... Možná. S velkým otazníkem. Jde to pěkně, jako. No vidíte, jo, možná tam na medika, jak tak koukám. Ale je vtipný, že ten Eki tam najednou naspamoval všechno. Všechno, co mohl. Prej GG už jenom. O, vidíš. To vůbec nemělo cenu hrát. A to jsme tady mohli zapnout a odejít. Můžeš být ráda, že jsme to dali v pohodě. Jo, to jo. Ale fakt jsme tady u toho nemuseli sedět, byste měli lidi video jenom o té hře. My bychom nemluvili. To je pravda. Těch tam pojem jedou. No vidíš, všichni. Třetí zatáčka. On tady tvoří nějaký kámoše. A jo, ale jsou nějak na divném místě. Taky si říkám. A nikdo po nich nejde, takže... Asi se tam sekne. Jo, hele, teďka se posouvá. Jo, on je za ním. Jo. Ale z tého no ignorujou. Vidíš, třetí zatáčka a kousek, metr dva. Máme to. No, to bylo krása. Teďka bys ještě mohl zvednout, tak ne. A jenom 280 coinů, to i minule jsme dostali víc. To teda. OK, já bych to tady ukončila. Škoda, že to nebylo trošku víc záživnější, ale úplně super hra. A jo. Napište to s těma
věžema, jak se vám s nima hraje. A uvidíme se dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.